Tak hledejte, holky, hledejte. Trixie! Heleno! Vůbec nekoukáš. Tak jdeme, Cory, hledej. Hledej, Cory. Hledej. Ke mně pojď. Tak je hodná. Birdy. Sedni. A běž hledej. Hledej. Tak běž, Cory, hledej. No běž. Trixie! Birdy. Potvoro. Tam běž, hledej. No běž, hledej. Tam běž. Tak ke mně, Birdy, Birdy ke mně, sednout, co se lekáš ty, na, na, Trixie ke mně, sednout, no holky už tady nejsou, už jste vyhnali, tak běžte, šup.
Birdy. Pojď. Kde ty zas byla, jsi celá mokrá? Jsou tam kory? Tak co, jdeme? Ne, choď tam Birdy dneska. Hele, tam mají. Postup je tam. Co tam máte, holky? No tady srneček. Co? Birdy byla tady vepředu někde. Trixy! Tak je hodná. Tak běž, Kory, hledej, no běž. Birdy! Tak, je hodná. Trixie! Birdy! Hodná, se mnou. A zůstaň. Pojď onem! No pak zas neposlouchá, co? Tak je hodná. Tak, hodný holky. A jdeme pomalu, za mnou.